Kromě široké řady jídel minutového charakteru a jednoho či dvou vegetariánských pokrmů zdejší kuchyně nabízí také rozmanitý výběr desertů, salátů, ovocných smoothies a nápojů. Studenti si můžou objednávat některá jídla dopředu, namátkově hovězí maso po námořnicku s jasminovou rýží nebo vepřový vrabec se špenátem a bramborovým knedlíkem. Lze objednat i sushi set, který se dneska vlastně všechen prodal. Zbyde ale i pro ty, kteří si jídlo dopředu neobjednají. Možnost výběru zde mají i vegetariáni, pro které zde připravili smažený sýr s hranolkami či špagety s bazalkovým pestem a parmezánem. My jsme vegetariáni, takže jsem hrozně ocenil možnost dát si vegetariánské jídlo tady, což je pro mě hrozně super a bylo to teda výborné. Ještě cením pivko tady v jídelně, protože to vidím poprvé a za mě úplně skvělá volba. Měla jsem vývar a špagety s pestem. Vývar byl moc dobrý, parádní knedlíčky, ale špagety byly trošku suší. Ale jinak jsem moc ráda, že tady máme menzu, je to skvělá změna. Mně se hlavně líbí, že to máme takhle blízko, že jako když má člověk hodinku volno a nedošel by nikam jinam, tak může jít sem. Menze o pedagogické fakulty od pondělí do čtvrtka otevřena mezi 11 a 15 hodinou. V pátky poté od 11 do 14:30. Promuny TV, Lucia Farkašová, Alice Holáňová.